Děti, co vám zbydou, odvedeme k hlídce a jakmile odejde autobus, tak se vydáme i my s ostatními dětmi a sejdeme dolů. Já ještě jenom tady k rodičům řeknu. Milí rodiče, opravdu moc krát děkujeme za pomoc s bouráním, za to, že jste přijeli, vážili sem cestu, přiložili ruku k dílu. Bylo to neuvěřitelné, jak rychle to zmizelo a my bychom to bez vás vůbec nezvládli, takže moc krát děkujeme. Prosím, aby jsme vyklidili tady tábořiště a taky prosím, abyste dávali pozor na těch Zpívá dny tábora, radosti nebo jitřenky, jak voda letí, přijde ten poslední, čas nejde zpět. Ten den je tady. Pokračuje to, láska a radost statečných dětí neskončí, poroste, obletí svět. Takže já vám strašně přeju, abyste tu lásku, kterou jste tady určitě zažili a cítili, a to jak prostě lásku Boží, tak všechno, co jste tady mohli načerpat a tu radost, abyste přinesli do všech koutů svých domovů a rozdávali ji tam dál. Ať vám žehná na přímluvu Panny Marie, i vašim rodinám a všem kamarádům, všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jeďte ve jménu Páně. Amen.